Zdravím Tightrot, vítám vás u 7. dílu naší výpravy do zeleného pekla Lustrie, kde jak jinak, než že stojíme proti armádám divokých orků, jsou to ti stejní, se kterými se masakrujeme už delší čas, tedy spíš oni masakrují nás. Minule se to tady docela přelévalo, než se do toho vložil Hexoato, který se nám podařilo jakž takž vyřešit. Jak tak koukám, tak toho i využili borci z kolonii Nového světa a oblehli tady Pahuax, což není úplně ideální, protože to město chci pro sebe. Uvidíme, jak to celé dopadne, protože samozřejmě kromě zelenáčů tady máme ještě problém ve formě ještěrek, které se objevily z hlubin džungle, aby nám oblehli Tlaxlan, který má docela slušnou posádku, ale výsledek je tady přece jen značně nejistý. Každopádně já nemám volné vojsko, které bych tady mohl poslat, takže aspoň sem spěchá jeden lovec čarodějnic a uvidíme, co dokážeme s touhle situací udělat. Dřív, než se vrhneme na orky, tak se podíváme na nově pojmenované jednotky, protože i když se mi vůbec, ale vůbec nechtělo, tak jsem prošel komentáře u všech dílů téhle z té série a udělal si nový seznam. Některá ta jména jsme už použili, ale já si nepamatuju přesně která. Teda nepamatuju si je všechny, takže to vezmeme od začátku. No a do některých těch jmén jsem tak trochu inovativně, řekl bych, zasáhl. Takže tady máme strážce svaté stolice, potom švýcarskou gardu, což se výborně hodí, aspoň tam chlapcům nebude smutno. Páratka na hnusáky, původně kopíníky, ale dostali lepší ekvip, takže teď mají halapartny a už se zase těší, až je nějaký zmetek kompletně vybije. Rezavé přilbice, původně šermíři, ale ty už verbovat nebudeme. Pak tady máme zloděje šupin, opilce z říše, kušníky jsem nepojmenovával, protože tohle je dočasná jednotka a nahradíme je za lovce při nejbližší příležitosti. Ostrostřelce si ale necháme, stejně tak vidlákovi střelce, kteří dostali muškety jako při svém prvním zjevení v kampani za Rakousko-Uhersko. Říšské popravčí, Aldorfskou divizi a zhoubu chladnokrevných. Nemáme pojmenovaný tady tenhle parní tank, což mě docela mrzí, jelikož ten má asi největší šanci na přežití. Takže pokud chcete, klidně pište a zkuste se trochu snažit a zapojit malinko kreativity. Konkurence asi bude velká. No a to je z jednotek všechno. Ještě tady pak máme Godrika Baterku. Původně se to mělo jmenovat Godrik Zabiják temnoty nebo něco takového, což mi ale přišlo trošku depresivní a málo pozitivní, tak jsem to chtěl změnit na Godrik Světlo v temnotě, ale to je zase takové trochu dlouhé, proto je to krátce a úderně Godrik Baterka. Tohle jméno se mi vážně, ale vážně líbí. No nic, převrátíme tah. Ať se trošku pohnem, ať prolijeme zase trochu, nebo spíš hodně orčí krve. Doufám, že víc než té naší. Koukám, že ještěrky zdrhly, OK, to znamená, tady orci se můžou na nás vrhnout, teoreticky, pokud sem dostanou obě armády. Já bych se tím pádem nejspíš stáhnul. Nejspíš bych se stáhnul. Nechci bojovat s dvěma armádama a posádkou najednou, už tak to bude docela těžké. Děti prastarých neutočí. OK.
A klíďte se, anebo vítejte, stěhování národů. Já teďko ten růst nepotřebuju, kdežto veřejný pořádek se mi zatraceně hodí. Takže se klíďte, tohle je naše výprava, naše kolonie. Nemám za co vylepšovat budovy, co potřebuju, jo, takže ještě tady toho trochu. Who calls? Blokovat armádu, to není úplně to, co chci. Ale teoreticky bys mohl blokovat tuhle armádu. 54. Úspěch, výborně, takže ti se sem nedostane. Marcus Wolfhard. Je to tedy jenom na nás. Tak jo, teoreticky bych mohl dát autorizát. Ale já si myslím, že si to s nimi vyřídíme přímo na bojišti. A jestli dostanu přes držku, tak se vážně naštvu. Vybojovat bitvu. Budeme to muset vymyslet. Ti orci nás dokážou hodně rozštípnout. My musíme těžit z porážky jejich generála. Musíme se zbavit jejich jízdy. A potřebujeme eliminovat... Nesmíme se nechat obklíčit, spíš to pojedeme na víc linií se zálohama. OK, moment. My můžeme mít předsunuté postavení. Což se mi jakože docela líbí, protože tady máme... Tady máme krytou jednu stranu. Tady máme... Asi to zkusíme nějak vymyslet. Každopádně. Využijeme tady asi terén. Z druhé strany by to bylo jak? Z druhé strany by to bylo úplně brutální, protože abych se rozložil. Nechal bych je nabíhat takto. Tady mám taky krytou stranu docela. Tady asi půjde projít, nebo spíš nepůjde. Tady jsou šutráky. OK. OK. Jak to uděláme? No, uděláme to velice jednoduše, prostě a účinně. Půjdeme z téhle strany, anebo to využijeme? Tady budeme pod kopcem. Já nechci být pod kopcem, takže využijeme tady rovinku a zkusíme to rozsekat z boku celé. Tak. Vezmeme nějak střelce plus halapartny, ty musíme dát kolem. Tak to. Tady bude naše střelecka ta. Jo, tímhle s tím bychom mu teoreticky mohli pokosit veškerou jízdu. To by teoreticky... Já nevím, mně se ten plán líbí, nevím jak vám. Ale mně se ten plán fakt jako líbí, docela dost se mi líbí využití tady tohohle rohu. Pokud tady budeme mít většinu jízdy, tady dáme dopředu parní tank, který pojede dopředu, protože on dokáže na sebe nalákat, můžeme se na něho podívat, na toho krasavce, ještě jsme ho neviděli, že? On dokáže na sebe nalákat strašnou spoustu orků, plus tahle ta bestie, kterou říše získala od trpaslíků, ti si myslí, že její používání je naprosto šílené. Je pravda, že to má občas tendenci vybouchnout, ale jak říká jedno staré a moudré přísloví, lidi je na světě jako sraček. Takže těm to zřejmě nevadí, když to trpaslíku za stolik není. A nedokážou se tak rychle obnovovat. Tak tenhle ten mazlík má 160 zbroj. 160 zbroj je zatraceně velké číslo. A divocí orci nemají úplně největší průraznost zbroje. Navíc je imunní vůči psychologii a vzbuzuje děs a hrůzu. Pošleme ho dopředu. Vyzbrojen je tady... Já nevím, co to je zaráží. Pořádný to lauf. Kanonem a potom chrličem horké páry, která je proti pěchotě. Tak to. OK, jak to uděláme dál? Tady si necháme zálohu Sigmar Sons, Sigmarovy syny. Elitní to oddíl šermířů, který je nezlomitelný. Prostě bude bojovat až do... Je imunní vůči psychologii a bude bojovat až do konce.
kdokoliv nebo cokoliv, co má velení přes 100, tak bojuje do posledního muže. To je jen taková jako informace na závěr, nebo na okraj. Takže dva se tam trošku takhle shaderem, aby se mi tady ještě vešly 3 zkušníci. Tak. No a teď už tady jenom dáme zbytek halapartem. Co mi tady zbylo? Jo, vy jste mi tady zbyli, já jsem vás nepobral, no tak to tady musíme udělat ještě trošku pořádek. Reichsguard, jasně. Tak, my vás použijeme jako zálohy. Tak, otázka je, jak na nás budou ti nabíhat, ale já bych vzal. Aha, party bych zkusil trošku poslat jako proti ním, ať je nalákáme a střelci můžou to kidit z boku. Plán máme. Rozmístění taky, takže jdeme na to. Tak, pojď. Dějte se na tu zónu smrti. Ta jízda umírá docela pěkně. Tak, já tady potřebuji zastavit pokud možno všecko. Jo, takhle jsem si to představoval. Teda o tomhle jsem nesnil ani v nejdivočejších snech, že to takhle vyjde. Paráda, tak tank tam bojuje, nedostává vůbec, nebo skoro vůbec žádný damage, jízda zdrhá. Orci zdrhají, protože jsou pod palbou, tank jim ruší morálku. No tohle je brutál, tohle je naprostá řežba. Vy pojďte trošku takhle, můžete střílet. Tak, už se samozřejmě dostali na dostřel orčí střelci, plus je tady orčí kapitán, nebo orčí generál. To musíme sejmout. Tak, ten tank, a počkat. Tady se borci zpamatovali, jasně. Tady to se mi, jo, tady nás objíždí tohle sto. Ale tím, že jsme vyřadili velkou spoustu orčí armády, tak je to naprosto super. Myslím tě, střílej po něm, jo. Jo, oni se postupně na ten tank vykašlou asi. Tady máme zálohy. Oni se postupně na ten tank vykašlou. Tak. Tak. Ten tank, dějte se, kolik máš ještě života. Jo, halapart musí dopředu. Halapart musí dopředu, ty tady, vy musíte tady dopředu. Jděte pomoct tomu tankovi, jak je na tom generál? Generál je skoro mrtvý, takže ho dorazíme. Tak. Tady máme strašnou spoustu všeho, takže vy sem. Vy to tady pojďte zacpat. Tím pádem tady se nám udělá místo. Jedna Reichsguard, ne, demigryfové sem. Jedna Reichsguard, druhá Reichsguard a musíme tady pořešit tohle křídlo. Doufám, že se nám to nezlomí úplně hned. Tak, přesně takhle, tak nějak jsem si to představoval, že to... No, dobře, nemám zase tak dobrou představivost. jo, jenomže, tady máme tohle. Já si myslím, že můžeme vzít tady střelce tyhle sty. Natočit to takto. Jo. Tady máme vás. Ty to vpal sem, protože můžeš. Tady to musíme ty orky trošku jako posekat, aby nám jako zase úplně nešli. Tady to nevypadá dobře úplně, tady ne. Ale tady to vypadá naprosto luxusně. Takže tank, halapartníci, OK. Vy to takhle stočte, tady jsou halapartníci, fajn. Vy zkuste tady vykydlit tyhle chlapíky. A tady to je v pohodě, tady to musíme jenom vzít a dostat vás sem. Vás pošleme tady a jednu jízdu si tady necháme jako zálohu. Tak, pecka.
Jak to vypadá zde, tank to masakruje, on se spolu, ti orci se vrátí, jasně, že se vrátí. Ale to už bude pozdě pro ně. Tak, halapartny, ok, tady to. Tady to je naprosto parádička, jo, tady máme ještě trošičku... Tomhle bordel, tady máme tomhle bordel, ale to nevadí, to nevadí. My tady převelíme totiž naše pušky, které potřebujeme, tady ještě máme trochu. Ale opatrně, ten tank tam musí naběhnout, než to halapartnici oddřou za vás, teď tady chcípnou všichni. Dobrý, super, Reisgard, ten to tady řeší, vyžeňte ty střelce dál, ať po ní nestřílej. Tak, tady tihle orci jdou dolů, Dengriffs. Pryč, musíme dostat, ne, ne, halapartny, ale jenom Griffs. Musíme dostat sem. Tak to, tady to vypadá hodně dobře. A tady to nevypadá úplně dobře. Tady nám něco zdrhá. Tady jsou odvážní halapartnici, kteří tady jako řeší úplně tohle. A ti orci jdou po nich, jako brutal. Tak, přesně, takhle se tak jim střílejte. Naběhni sem, vy se na to vykašlete. Já doufám, že se ta jízda nevrátí. Neměla by. Jo, dobře, tady tohle už nepřežije. Tady máme pár jednotek, ale město je naše. OK, takže... Jak řekl Napoleon, bitva se vyhrává na křídlech. My jsme sice z nepřátelského křídla udělali střet s... nové armády, ale to bych řekl, že nejde proti téhle filozofii, ne? Mám takový jako, víte co, furt jsme vyhráli bitvu tím, že jsme rozdrtili křídlo nepřítele. Hlavně jsme eliminovali půlku jízdy a to bylo klíčové, protože furt by nás ta jízda dokázala asi rozštípat, si myslím, jo. A ti halapartníci taky. Tohle jsou křídelní z našeho pravého křídla a ti čelili orkům víceméně jedna k jedné za podpory kavalerie. Jo, napálili to tam demigryfové a tak. A stejně malem ti orci rozštípali, ale neumřel nám žádný oddíl, což je úspěch. Dobili jsme město, což je ještě lepší, a příště můžeme sejmout kompletně orky. Kompletně. Což bude jenom fajn. Výborně, nejvyšší strážce je opět náš, takže opět jsme dostali nějaké ty prašule. A nejvyšší strážce, to je trošku to, tady plovoucí pyramidku, něco málo si vylepšíme, nemáme těch peněz. Nemáme těch peněz úplně na zbyt a tlax. Jo, to je tlaxlan a tlaxla, chápu, tak to, potřebujeme prachy. Bez peněz do džungle neles. Bez peněz džungle neles. Jo, máme nějaké levely. Ale tohle z toho jsem nepřejmenovával, protože přece jenom je to legendární šlechtic. Tady toho si necháme, jak je. Van Helsing, toho nemáme. Kalara by taky mohla dostat nějaké rozumné jméno. Vlastně ne, nemohla, je to legendární. Jo. Budeme se držet u všech stejně. Tak, Kurmův šíp, průrazné střely. Odolnost vůči střelám pro nepřítele, to je dobré na nějakého velkého buse nebo tak. Průrazné střely, na to potřebujeme kolik? 5, takže si dáme ještě průrazné střely. Pak ji začneme trošičku vylepšovat boj zblízka, jenom lehce. Jo. Víte co, ona přece jenom občas se do toho boje dostane. Bylo by fajn, ona ty, nejsou to špatné statistiky, 58-48, docela luxus, 50 zbroje nic moc, ale my to dokážeme vytáhnout plus 3, plus, o tohle ti zvedá obranný útok najednou. Aha, no tak to je masakr, to si dáme určitě. Tak. Ale teď, jo, my jsme si odemkli nějaké tady oddíly další. Já je nechci moc používat, potom mi budou chybět v nutné obraně. Tak, tohle bychom měli dobít celkem snadno. Ale ten útok po křídlech není vůbec špatný, popravdě. Parní tank nás tam zachránil, on na sebe navázal strašnou spoustu orků a naši střelci měli volné pole působnosti. V momentě, kdy tam bude někdo s bonusem proti velkým a průrazné zbroji, tak to nebude až tak snadné, protože ten tank...
Má obranu zblízka 13. Vysvětleno polopaticky, každá lopata se do něj trefí. Tam ani nemusí moc mířit, ale je to jako logické. No. Zkuste mínout takový tank, když do něho sekáte sekerou. Dobrá. Příští kolo nám bohužel skončí nepřátelství, říkám bohužel, protože ještě by se nám chvilku hodilo. Abychom s nima mohli něco dělat, ale... Bych byl strašně rád, aby... Já jsem nejel tady s tebou. Jenže já s tím stejně taky nic neudělám. Moment. No, já s tím jo, on blokoval armádu neúspěšně, okej. Okay. Já s tím nic neudělám, protože tam není poškodit útok na posadku nebo útok na vojsko. Víte co, zmasakrovat trošičku armády. To se tady nedočkáme u... Kruci, teď mi to vypadlo to jméno. U Godrika, lovce čarodějnic, Godrika baterky. Což mi připomíná, že jsem nenaverboval Sigmarova kněze. Jo, s tím musíme tak něco udělat. Tak. Jak to tady máme s tím? Nepřátelství vyprchlo, jak to tady máme s tím obléháním? 6 kol, než dojdou posadci za sobě, to znamená 6 kol máme, ještě to je docela dost. Já si tady hned najmu toho, taktika agresivního... Vnímavého. Když mě se zrovna tady z těch nikdo nelíbí. Jako. Já bych potřeboval. Ještě s ním počkám, stejně ho do armády momentálně nedostanu a pak se budu asi vracet. Marcus Wolfhard. Tak, tady se něco verbuje ve velkém. Já nevím, jestli. Kill to protect. Já bych strašně rád jako neumřel, víte co? Hunt them jo, down. Já to neumřu. Reposition. Dobrý. Tak, konečně jsme se těch orků zbavili. Zničení frakce, naprosto skvělé, skvělé, skvělé. A vezmeme, jo, že musíme dostanout přednosti klasika. Podíváme se do Pahouksu. Jak to tady vypadá? Jo, takže Pahaux je dobit. Ale já to udělám tak, že půjdu zlikvidovat tyhle sty. Jsem tady sice záhodit docela dost kol, ale teoreticky se tam dostaneme celkem rychle. Tak, co chceme tady? Nejvyšší lovecký maršál, naprosto skvělý talent. Naprosto skvělý talent, který nám vážně pomohl, jako fakt hodně. Nicméně, my teďko jedeme císařovi nejlepší, vylepšíme si halapartníky. Říska zbrojnice. Velké kanony, ta raketové baterie, a to není pro... Mocná kovárna je pro válečné vozy parní tanky. Což jim dává ochranné kouzlo. To asi pojedeme. Poctivá ocel, velké meči rytíře na demigryfech. Já tady chci jet všecko, jako... Z Markuse úplně asi zabiják na blízko nebude, což není úplně problém, protože ještě rád si jsou docela velký cíl. Na sestřelení, jo, takže můžeme do toho jít, že s ním vylepšíme si armádu, vylepšíme si s ním jednotky a tak. Parní tank možná vylepšovat nebudu, protože ho v armádě moc jako nevyužiju, budu mít jeden parní tank chci, potom chci dvoje Reichsgard, dvoje rytíře na demigryfech, ale s halapartnama bonus proti velkým se nám hodí. Jo, tady trošku zredukujeme počet halaparten, trošku to naředíme velkýma mečma, zbavíme se, bohužel, těch? Jak se jmenujou? Svobodné kompanie domobrany. Oni jsou dobří, jo, fakt jako slušní na začátek. Ale nejsou top říská jednotka. Prostě je to tak, s tím nikdo nic neudělá. Dáme si tady diamanty, což nás... finančně vyšťaví. No a zkusíme nějaký ten obchůdek uzavřít, co? Bohužel ne, no, bohužel. Nechcete jít. Proč nemůžu jít do konfederace? Já s nima nemůžu udělat konfederaci, no tak to jako bych byl nejradši, kdybyste chcípli a já si mohl zabrat vaše území. Proč jinou říšskou frakci nemůžu zřídit konfederaci? Těžko říct. Každopádně převrátíme to.
převrátíme, tak? No a uvidíme, jak se to tady... Jo, už tam kempujou chlapci s Hexoatlu. Na vás dojde, já budu muset asi sejmout celý ten Hexoatl, dokud mi nedají mír. Což i potom bude značně nejisté, plus minimálně Pahaux chci zabrat. Jo, to město je v mojí provincii, já už tady mám ty města 3. Máme 3? Proč mi tady zobrazuje na minimapě vojenské rezervy, nakladné na verbování válečné úsilí, děkuji. Šejdířová helma, o. Jak jsem ji dostal? Proč ne, no, jako se vůbec nebráním tomu, abych dostal nějakou šejdířovou helmu. Marcus Wolfhard. Každopádně budeme zachránit... Ano, možná bude nejrychlejší. Se tady přeplavit. A vzít to po vodě. Chytře. A na, jo, naprosto pecka. Víte proč? Protože... využíváme přístavy, tak se sem dostaneme za 2 tahy. Tohle bylo tak zákeřné. Tak, úspěch. Armáda nám asi nezdrhne. Plus se k nám nedostane, aby podnikla útok, když my jsme oslabení. Vypudně. Úkladná vraždá, další level, Godriku jedeš bomby. Tak, nejvyšší strážce. Tady to vylepším. Jo, tady tohle se mi vůbec nelíbí, ale zatím si to musím nechat, bohužel. Veřejný pořadek plus 1, můžeme někde... Já se musím podívat tady, jestli si to nemůžu jen tak zabrat. Pošleme tam Godrika na průzkum. Musíme zjistit, kde tady kdo sídlí. Popřípadě to zabrat a vůbec se na to neohlížet. Tak, uděláme tohle, to nám dá peníze. Plus nějaké ty obchodovatelné zdroje. Hlavně opatrně. Hlavně jako opatrně, aby se nám ještě nezbouřilo nějaké ty městečka. Tak, tady máme plus 14. Tím pádem tady můžu dát úplně jinou vyhlášku. A dám tady vyhlášku, která mi zvedne daňovou sazbu, takže budu dostávat trochu více peněz. Tak, plíživá džungle. Tady máme růst. OK, ale to není zas tak podstatné, dáme si veřejný pořádek. No a tady, ani tady vyhlášku mít nemůžu. Jo, jenže tady máme, wow, tady máme už minus 7, já to budu muset vypnout. Tady se mi to vzbouří. Aha. Dobře, dáme si ještě jeden tah do vzpoury, ať se tam stihneme dostat s Markusem. Fajn. Jak jsme na tom s časem? S časem jsme na tom docela dobře. Každopádně teď tady bude menší střih. Tak jo, převrátíme. Tady nám to vydrží. Podle mě nezautočí, a když budou chtít zdrhnout, tak je rozsekáme. Markus s posádkou by si s tím měli poradit úplně, že se ani neohlídne. Jo, počkej, tady jsem tě poslal brzo, ano, tak nic, můžeš tady špehovat, klidně špionuj. Oni jen tak tu armádu dokupy nedají, si myslím. Jednak armádu dokupy... A jak jsou a tohle nějaký oslabený, hoši? Nechci nic říkat, ale hlavní město Hexoatlu vypadá hodně jedle. Ne, že by tam rostly tyhle jehličnany, ale chápete to, jako jedle, jako. Že si na něm pochutnáme, schramstneme ho. Zabereme, prostě bude naše a zlaté doly plus legendární a už to tam zase někdo obléhá. Mazda Mundi, snaž se trošku. Nevyhnutelná spoura. No když je nevyhnutelná, tak nemá cenu odpírat si daně. To už tak jako funguje. Jo, to nebyla vyhláška, to byla spoura. Jasně. Marcus, tak. Wolfhard.
Very well. Ready yourself. Dokážeš zaútočit? Nebo ne? Dokážeš. Double back. Oh, tak jo. I am the Hunt's Marshal. Nepřítel byl zabit v bitvě, tak. Veřejný agita zbor z prostříbřeného celí, tak. No a dokonce nám ani... Jo, a já jsem tady chtěl toho, já jsem si udělal toho agenta taktik. Agresivní, vnímavý, no tak se mi neprotočili chlapci. Tak se mi ti chlapci neprotočili, no. Ale já ho chci, já potřebuji někoho, kdo může jít do první linie z těch. A tak těž je dobrý. Jenom na první levelu toho moc neudělá. Velikost aury na velení. Vliv aury postavy na velení plus 2. Agresivní a vnímavý. Dohled v kampani. Tak pojďme agresivního kněze. Tak. No time to waste. Pokračujeme co nejrychleji, musíme jít vyřešit tu spouru. S tebou se maximálně, víte co, to možná bude lepší sejít se s ním až tady. Jo, nesnažit se Markuse dohnat, protože to tak jako úplně nebude fungovat. Markus je běžec, to je džunglochodec strašný. Tak, máme 3000. Tady máme veřejný pořadek úplně v pořádku. Takže tam zatím nevylepšuju. Tady můžu vylepšit na prachy, což se hodí vždycky. No a teď mám 900 a s tím nevylepším už vůbec, ale vůbec nic. No plus ty bys tady mohl... Neúspěch, tak jo. Bys tady mohl se pokoušet blokovat tu armádu, protože jestli se pohne dřív, než my se tam dostaneme, tak budeme mít akorát zase... A nedalo nám to nepřátelství, což je fajn. Tak budeme mít zase akorát jenom oči pro pláč. Hnedka vyhodíme asi jedny halapart, ne, vyhodíme, víte co, vyhodíme Sigmarovi syny. Oni jsou dobří, ale je to legendární oddíl, který já si chci nechávat v záloze, takže my teď pojedeme co? Koňskou rychlost, říšské rytíře, říšskou gardu a to je bonus čelnímu útoku a zbroj, ok. Pistoleros, domobranou, svobodnou kompaní, střelci, lučišníky, střelci z pruček, pistolníky a... Moment. Domobranu, střelce z kuše, lovce, jo, tohle z toho jim dává. 12% zranění za 6, to se mi úplně nelíbí. Já si myslím, že poctivá ocel je trošku lepší. Myslím si, že jo. No, i když tady tohle tak asi. My budeme mít 5 střelců. OK. Budeme mít možná dvoje velké meče plus rytíře na demigryfech, dvoje to jsou 4. OK. Jo, to je těžké, tady to je těžké. Rozhodně pojedu jenom jeden ten výzkum. Pojedu jenom jeden, já chci potom ještě dostat se do nějakých dalších věcí. Projektil navíc, snížení doby nabíjení 8. Tohle není vůbec dobré, nebo teda je to hodně dobré. Pojedeme poctivou ocel. Císařovi nejlepší a poctivou ocel, vylepšení pěchoty, co jste ode mě čekali? Marcus, Karim, no a tady máme toto, odolnost vůči střelám. To si rozhodně dáme a pak s tebou zkusíme vychovat nějakého toho býce na blízko. Nevím, jestli si tě nechám ve vojsku až do konce, ale zatím tě máme, tak proč ne? Vždycky tě můžeme šivihnout do druhé armády. To vždycky můžeme udělat. Tak, jedeme dál. Co máme? Jo, já tady jedu prachy. Zkušenosti. Luminary, jo, to nepotřebuju. A panství.
chov koní, náklady na verbování, náklady globální, místní domobrana. Já jsem tady někde viděl. Dobu verbování pro velké meče. No, potom bychom mohli jet tady nějaké věcičky. Erární pěchotní zbroj. Reálně pěchotní zbroj a tady tyhle věci. Dobré, no, tak jako ještě si s tím poperem. Ještě si s tím budeme hrát. Tak. Jedem, není čas, ztrácet čas. Ale, skavení, jo, takže hádám, že v tom budou mít skavení svá města. Neříkám, že po nich nepůjdem, jenom říkám, že tam ty města jsou, pravděpodobně. Protože máme v provincii skavení nákazu a ta se tam sama jen tak jako neobjeví. Ta nevysublímuje někde ze vzduchu nebo tak. Ze vzduchu ne, ale z podzemí, jo. Chudáci skavení, taková nepochopená rasa, protože nikdo nemá rád. Klan Pestilence dokonce jsme se s nima setkali, jo, takže tady na jihu to drtí skavení úplně strašně. No hádám, že budeme bojovat asi jako nejvíc proti krysákům, to tak vypadá. Tak vypadá, že budeme bojovat proti krysákům. Každopádně nebudeme proti nimi bojovat moc dlouho. Tak. Pojď sem. Tady máme agenta, tak ho zkusíme sejmout. A zranil, a tak jo. Aspoň něco. Tak tady dáme, v povůdci pyramidě si dáme hradby, sice nám to nedá hradby, dá nám to posadku, ale hej. Co s tím máme jako nadělat jiného? Jo, ty prosím tě, pojď sem. Když už tady budeš, co ty děláš v provincii? Doplňovat jednotky, stimulovat růst. Tak růst si klidně stimuluj, ale hlavně vyraž tak nějak naproti, ať se dáte dohromady, ať prostě můžeš levlit, jo. Tak další, ty půjdeš teda sem. Prohledat ruiny, no a máme 12 stovek, za 12 stovek si nekoupíme ani slavnou vodu. Tak to. Tady to musíme vylepšit. Což bude trošku docela dost problém, no. Hádám, že skavení a tahle provincie je náš další cíl. OK. Daníme všecko nebo daníme jenom něco? Daníme všecko. Výborně, převrátit tak. Tak to. Klan Pestilence, požehnaná hru. Tak tohle bude silná parta. Klan Pestilence se spojil s temnými elfy. A to s tím chlapíkem, chobotňákem, zlatou maskou, nevím, co se přesně jmenuje. Ne. Nedám ti nic. Vůbec nic nedostaneš. Ani slanou vodu. Jen na tě tam všichni utlučou. Tak, no nájezd, výborně. Po cestnicech mistři. Zkušenosti, verbování, parní tanky, váčné vozy, lumináry. Jo, tohle nechci. Tohle nechci, ale mohli bychom si dát buď domobranu, ne, to nechci taky. Produkce obchodovatelných zdrojů a příjmy z obchodu. OK, chov válečných koní. Úroveň. Tohle to zatím nepotřebuju. Takže jdeme konečně vylepšovat. Tady vylepším úplně všecko. Tady vylepším fakt úplně všecko. Tady půjde... No nic, tady máme chvilku o zabavu postaráno. Teď Marku, sejme krysaky, pokud možno. Jo. To jsou klanové krysy akorát. Noční běžci, ale nejsou to ti z jedem varianta. Oni mají zranění 18, to nic. Tak umřeli nám krásně. I am the hunt marshal. Tak to. Měšťan, šafář, já mám tolik věcí.
Marcus Wolfhard. No a ty si dáš poctivou ocel level 2. Tak. Marcus Wolfhard. Jo, teď máme plus 7 a za dlouho se dostaneme sem. Let's go! Tak, za docela dlouho. Takže to trošku zvýšíme. Covering ground. Tak to už vás můžu propustit. Fall in. Stojíte přece jenom 175 penízků. We are tak. The best. Onwards. No a Markus, se dostal do příští kola akorát tady, takže počka, má zrychlený pohyb. Možná nás, ale to jsem sauří, to bychom měli dát, nejsou tady žádné what? Velké potvoráky. Nemůžeme blokovat Maru, ok. Tak to. Tady jdeme prohledávat. Onwards. Tak to, pojď, no dělej. A kde můžeme investovat? Jo, tady potřebujeme investovat do toho, musíme to dát. Jinak se nám to zase vzbouří. Tak, hradby, kolik to stojí? O, můžeme zakladit, pecka. Máme a jen tak se toho nevzdáme. Veřejný pořadek všude roste, tady je úplně stejný. Jo, tady je nula, protože Markus zdrhnul do jiné provincie. Ale to nevá, za tři tahy nám to ten veřejný pořádek zvedne, sice vojenský zákrok bude klesnout. No, tahle provincie bude problémová. V každé hře, v každé kampani, všude, vždycky je jedna provincie, se kterou jsou jenom problémy. A tady to vypadá, že to bude zelenou možná džungle. Okay. Ještě bych rád dobil tady Pahuax. Což nevím, jestli se mi úplně povede. Každopádně to chci zkusit. O, tak. Jo, dobrá. A my se tam nedokážeme dostat. Jakože dostat, lomeno, zaútočit. Zrychleným pohybem se dostaneme jenom na hranice. A ten vám dává 50% bonus, takže ne, to prostě vážně nepůjde. Jo, borci si tady obsadili městečko. Ona stejně míří na to naše, to vidím úplně jasně. Tak, poslat jídlo. Růst, zvýšení napětí, to úplně nechci. Doplňování, hele, pošleme jídlo Ustlandu. Pošleme jídlo, proč ne? Marcus Wolfhard. Ty teda půjdeš. All right. Skoro přesně. Time to move. Teda půjdeš skoro přesně sem. Dáme ti tady potulného kněze. Hned se mrkneme, co mu můžeme dát za věcičky. Takže kněz, on bude v první linii, takže tohle se ti bude hodit docela. Ruční zbraň, zkaza válečníkova. Spíš toto, to je mnohem lepší pro tebe. Lektvar rychlosti, ano. Tak. Nevím proč, počet zajaců po bitvě. Doba uzdravení, proč ne? Můžeme síla magických rezerv určitě, tak jo, sice nemáme žádné pořady kouzelníky. Veřejný pořádek, dohled v kampani a můžeme ti dát uhlíř, ještě proč ne, uhlíře. Tak, tím pádem se nám uvolnilo něco u Markuse. Wow. Můžeme dát mytny, komorníka, řemeslníka, šafáře, tady tolik věcí. OK, takže ti zrušíme, co ti dává veřejný pořadek. To voják, plus 2, to nechci, to je pro obránce. Měšťan, veřejný pořadek, OK, zruší. Písaře, zrušíme ti zástavy, ty dostaneš až pak. A nacpeme ti. Komorníka, to se hodí. Krysaře. A potom řemeslníka. Zatím. Jo. Dva praporce, ať jo, nad náma vlajou blištivé zástavy. A ty si můžeš dát markitán, agitátor, kočí. A to je všecko. Skoro. Tak jo, sice jsem dal, no dobře. Sice jsem to dal smrtelnému tomu chlapíkovi. Tak, teď jsme ho krásně zablokovali tímhle směrem. Já bych ho krásně zablokoval ještě o něco málo víc.
Not in my name. Kočí, OK. Samozřejmě, pokud se to... Pokud se to... povede, co se nepovedlo. Jdeme očistit od nákazy. Jako správný lovec. Tady můžeme levely 3. Ale já bych spíš než 3, tak tady investoval do peněz. Pomaličku, polehoučku se nám ty příjmy zvedají. Zelenou mlžná džungle. Když jsem to říkal, že to bude dělat problémy. Ještě 2 tahy. No a my si tady ještě vymyslíme. Podle mě zdrhne do Pahuaxu. A Pahuax, ta posadka není úplně z toho. Další posily z říše máme za 27 tahů. Jestli prameny věčnosti nemají stále obyvatele, tak si je zabereme pro sebe, ale vidíte tady tyhle ty malé lístečky vedle jména. To znamená, že tam jsou pastviny a to znamená, že krysáci tyhle ty města potřebují jako blázen, aby mohli získávat jídlo nějak rozumně, protože jim to všechno jídlo spotřebovává a strašně málo budov jim to jídlo dává. No já vím, že něco chceš po mně, ale nedostaneš to. Ani útočné, ani obranné, ani na oslavu narození tě nepozvu. Tak, Hexoatl zdrhnu, jo, dobře. Konfederace, klan Pestilence za klan Svrap. Nepřátelství klesá. Wow. OK, dokážeme. Můžeš poškodit hradby, tak zkus poškodit hradby. Neúspěch, OK, tak to úplně nevyšlo. Engage targets. Jdem vás tady hoši zabrat. Draw first blood. Samozřejmě, pokud to půjde, že? Samozřejmě, pokud to půjde. Tak. Můžeme nacpat tank, aby šel do brány. No my budeme muset zaútočit na hradby, protože pokud samozřejmě nezaútočí oni na nás, což by bylo ideální. Já si potřebuji udělat nějaké obléhací vybavení. Bez toho na ty hradby útočit se mi úplně jako nechce. A tím pádem se to vyřešilo za nás, co se tady bude dít. Veřejný pořadek je tady úplně v klidu, takže si vylepšíme něco na prachy. A tím pádem se i rozloučíme. Zbavili jsme se těch orků, víte co to je? My jsme se zbavili orků. Už nás nebudou otravovat a pokud mě paměť neklame, tak tady na jihu by už žádní divocí orci neměli tam. Ale haranka, jo, někdo říkal, že je to sudoku. Někdo říkal, že je to sudoku, což je úplná blbost, jako, ale dejme tomu. Leda by to fungovalo i na ty prázdné čtvrce, kde nemáte nic, ale moment. Takže tady máme 1, 2, 3, 4, OK, 1, 2, 3, 4 a všechny barvy, jo? Fialovou, žlutou, modrou, červenou. Tady máme 3, 4, takže logicky 2. A to může mít sudoku, to je docela chytré. Díky za ten tip, já bych na to sám nepřišel, víte co. Takže tady nám musí být buď 2, anebo 1. A buď modré, anebo fialové. Tady je modré, takže tady musí být fialová 1, tím pádem tady musí být modrá 2. No nekecej. No nekecej, ono to fakt funguje. Ono to vážně funguje. No dobrá. Tohle je pozitivní konec. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.